se líbí tady ta část, toto se mi líbí nejvíc. Teďka jestli se nechcete smát, tak fakt běžte teďka prosím vás pryč, protože tohle je hardcore. Mám to pustit, nebo to nemám pustit? Bude to James LP. Každé video mě od něho štve, proto ti vzkazuju Jamesy. Ty vole, jsem úplný, nevím co. Míšový šílenosti už mají 100 000 odběratelů. A ty jenom 1000. Hoši, prosím, nesmějte se. Přemýšlej, jak si pozadu, jo? Pardon, jde auto? Pardon, jde auto. Nevím, proč se po mně tak divně dívá. Hoši, týpek má 10 roků, točí to na iPhone z přední kamery. Jde z první třídy, skončilo mu vyučování v první třídě, jde domů, tak si natočí názorové video. Typek. Ano, prostě James LP, jsi kokot. Neměl bys natáčet. Končím s YouTubem, bro, končím s YouTubem. Protože... no a jakože natáčej klidně, ale ne... Neměl bys natáčet. Jakože natáčej klidně, ale ne... Dělej ty... Tak, nevím, proč se po mně tak divně. James LP, protože... Končí, nenatáčej? No a jakože natáčej klidně, Ale pak za 5 vteřin klidně natáčej. ale nedělej ty názory, protože ty tvoje názory jsou pěkný bullshit. Jsem Jak bullshit. jsi to říkal ve videu. A hlavně ty tvoje názory jsou bullshit. Jasný, bro. A co se týče ohledně ještě James LP, uvidí to, jasně, že pod tímto videem budou hej ty seš kokot, James LP je nejlepší youtuber a takové blbosti. Lidi, je to můj názor. Vy si ho mějte jaký chcete a... Ne, keď tam to dělám to. To čo bolo? Ne. Vy si ho mějte jaký... Týpek dostal asi záchvat panický, tak týpek asi dostal autistickou chvilku, nebo nevím. Chcete a... Ne, keď tam to dělám toho. Týpek dostal záchvat. Na kterého reagoval Zachy. Ale já ti řeknu. Pojď, řekni mi to. Přesně tobě, co se teďka Týpek došel domů, už otevřel bránku od domu. ti řeknu. Ty, co přesně tobě, co se teďka chystáš napsat ten pitomý komentář ohledně toho, že James LP je nejlepší. Ne, co? Počkej, já bych vám to řekl. Já odložím aktovku akorát, přišel jsem ze školy. Přišel jsem ze školy. A tak. Co se chystáš teďkom psát ten komentář? Už to řekni, čekám na to 10 minut. Dělej. Tak s tímto komentářem radši bych šel někam, protože se s tím akorát strapnil a já jsem tě na to upozornil, tak se netěš, co bude dál, jak to natočíš. Jsem nevěděl, co mám říct. Další názor vymyslím za moment. Tak tím čau. Tohle je názorové video tohle typka. Tak s tímto komentářem. Rád bych reagoval na tohleto názorové video, pozor. Řekne jednu větu a pak vám ukážu mou reakci. Tak s tímto komentářem radši bych šel někam, protože se s tím akorát strapnil a já jsem tě na to upozornil. Tak.
To je můj názor na tomto video. Top of his head. Look at his lips. Asi tak nějak, dámy a pánové. Tohle je můj názor, právě jste mohli slyšet. Tohle je názor na to jeho video. Upořonil.